Oni mě honili. Oni mě honí, oni... Jdi do kša. Sárky prdel, honí Anšu. Teď se momentálně tady všichni si jako jdem. Ale já to myslím. Máme. A jde se na zahradu. Uděláme si tady do velký video, si dětičky na zále. No jo, ještě to tam dostat, viď? Zapakuju se, no. Svalník zaparkoval. Kam tam? Dobře, parkuj, že ti to líbí. Šárka přeparkuje. A já to všechno dokumentuju. Vidíš to, mě bude něco říkat, to sama to, že parkovat neumí. Ty zase budou říkat, že jsme zkouřený.